Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Ona si možná bude příště lepší taktika, že budeme dávat interpelace na ministry, kteří tady budou, nikoliv na ty věci, které nás zajímají, protože normálně to z normálních okolností začíná interpelace v 16 hodin na ministry, protože když je tady premiér, tak se to vyčerpá až do 16. A teď už jsou na ministři, já jsem 32. v řadě a přišel jsem na řadu, protože všichni ostatní postupně odpadávali. Tak to jenom jako na přetřes toho, že jsem dneska viděl na sociálních sítích od TOP 09 fotku místa Andreje Babiše, že je to prázdné, tak já bych tady mohl doplnit, že je to prázdné, kromě dvou ministrů, kterých si cením, že jsou zde, tak tady není ani jeden ministr, takže ty interpelace propadává jedna po druhé. A je to i případ můj, protože jsem se chtěl zeptat pana ministra průmyslu Sikely, jak jsme na tom s financema, pokud jde o ČTU a ERÚ, to znamená mimosoudní orgány, orgány, které pomáhají spotřebitelům, Český telekomunikační úřad, Energetický regulační úřad. Možná by třeba mohl odpovědět pan ministr financí třeba. Nemůže, to je škoda. No, ale my se o tom bavíme dost často. Já jsem dával i pozměňovací návrhy ve státním rozpočtu na letošní rok posílit finančně tyhle ty instituce, protože řeší víc a víc těch spotřebitelských sporů a u Energetického regulačního úřadu jde také o více a více stížností ze strany lidí, pokud je o vyúčtování logicky v době energetické krize. Takže mě zajímalo, jak ministr průmyslu má zajištěné financování a kapacity těchto institucí. To je škoda, že tady nemůžeme být flexibilní, protože třeba ministr financí Stanjura by toho využil a třeba by něco odpověděl, tak to, jestli to podle jednacího řádu není možné, tak já to jsem takhle tady řekl na mikrofon a až tady bude pan ministr, tak tu interpelaci zopakuji. Děkuji. Děkuji. Není to možné, ale otážu se, takže nechcete písemně odpověď, protože otázka byla položena, mohl byste dostat odpověď písemně. Ne, já se zeptám. Nechcete. Dobře, je to jasné a přistoupíme k interpelaci paní poslankyně Karly Maříkové. Připraví se opět pan poslanec Patrik Nacher. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Vážený pane nepřítomný ministře, SÚKL informuje o výsledcích inspekční činnosti, které se zaměřují na kontroly lékáren a jejich nelegální vývozy léků do zahraničí. Potíž ve výrobě a logistice, či legální vývoz léků do zahraničí ze strany distributorů, nejsou jediné příčiny nedostatku některých léků v českých lékárnách. Poněkud novou praktikou jsou i nezákonné reexporty léků do zahraničí, které provádí přímo některé lékárny. SÚKL doposud ukončil kontroly či správní řízení, na základě nichž vyměřil pokuty ve výši 34 milionů korun. Mě by zajímalo, jestli v této souvislosti byly poskytnuty nějaké kroky, aby k podobným praktikám nedocházelo, protože mi přijde, že určitě jenom finanční pokuta nestačí. A zda bylo zjištěno, jestli jde o praktiky jednotlivců jako lékáren, nebo jde o organizovanou skupinu. Děkuji. Děkuji. Pan ministr je omluven, na interpelaci vám odpoví písemně do 30 dnů. A já nyní poprosím opět pana poslance Nachera s jeho interpelací a dále se může opět připravit paní poslankyně Maříková. Prosím. Tak děkuji, paní místopředsedkyně. To je opravdu rekord, protože s 36 v pořadí jsem ještě nikdy nebyl na řadě, ale jsem rád, že tady je pan ministr Bartoš. My už jsme dneska si to odehráli a já jsem za to velmi rád. Mám tu interpelaci písemnou ohledně rozúčtování tepla. Mám na to spoustu reakcí, pak si to můžeme říct jako detailů od předsedů SVJ, jak to běží. Takže za to moc děkuji a teď bych měl druhou interpelaci, v tomto případě ústní, jaký je aktuální stav ohledně problematiky krátkodobého ubytování, které tady řešíme v centru hlavního města Prahy. A vy víte, že jsem se tady pokusil asi šestkrát navrhnout ten bod změny živnostenského zákona, řešící to zmocnění pro obce, aby jsme to mohli řešit sami. Tak mě zajímá, protože jsem dostal nějaké informace na magistrátu, že se něco řeší na Ministerstvu pro místní rozvoj, tak v jaké fázi jsme teďka s tím letitým problémem krátkodobého ubytování, které jsme bohužel minuli, kdy jsme mohli využít toho, že tady turisti kvůli covidu sem nejezdili, takže tady byla Praha prázdná, teď sem zase zpátky jezdí. Tak jestli by pan ministr mohl říct, co se teda chystá a kdy to sem a vlastně co charakterově doputuje a v jaké je to fázi. Děkuji. Děkuji za vaši interpelaci a nyní
prostor pro pana ministra. A já bleskově děkuji, poděkuji panu Nacherovi. Dneska spolu už máme několikátou výměnu, tak jsem rád, že on je tady a že já jsem tady mohl odpovídat. My ve spolupráci se zúčastněnými stranami MPO, Úřad vlády, Kancelář VLP připravujeme návrh novely zákona 159/1999 sbírky o podnikání v cestovním ruchu. To je ten nosič. Ta novela, která se tohoto týká, by měla vymezit charakter krátkodobého ubytování a stanovit pravidla pro jeho poskytování. Abychom to nedělali na dvakrát všechno, ono s tím úzce souvisí i jeden z důležitých slibů této vlády, a to je ještě e-turista, který pak bude dodán v rámci Národního plánu obnovy, ale potřebuje i změnu zákonů, protože my potřebujeme platformu, která prakticky funguje pro ubytování. Takže ne nezbytně, ale zcela pravděpodobně to půjde v rámci jedné novely, kde se bude připravovat půda i pro systém e-turista, který se následně bude vyvíjet. Co se týče toho sdíleného ubytování v této novele, skutečně by měla omezit ty negativní vlivy tak, jak je známe, zejména z velkých měst. Co je, myslím, podstatné, já jsem se snažil využít evropské předsednictví v oblasti cestovního ruchu, abych nějakým způsobem dotlačil komisi, aby vydala to evropské nařízení. Bylo to slíbeno měsíc po začátku našeho předsednictví, pak to pokračovalo, nicméně ten návrh teď je na stole. Proto i ten, který řeší mezinárodní rozměr nebo evropský rozměr právě těch platform, protože jejich spoluúčast na komplexním fungování systému, pokud nechceme jít do fyzické revize každého objektu, kde by potenciálně mohl být Airbnb, byť ten barák může být označený, to není možný, tak je naprosto žádoucí. My dál pokračujeme ve spolupráci s komisí, s Prahou na této věci, tak aby to vlastně splňovalo i ty podmínky, které jsou dány, a očekáváme, že teda Švédsko ještě ten návrh dotáhne někdy v průběhu března, a my bychom chtěli do pololetí tohoto roku možná dříve skutečně mít ten návrh vydiskutovaný a na stole. Ideálně tedy v synergicky e-turista, protože chceme novelizovat ten zákon, který umožní pak využívat ty prvky, tam je to nahlašování cizinců a podobně, ono to je propojené, tak i vlastně tu novelu, která se opírá o tu evropskou legislativu. Mohl bych jít víc do detailu, ten návrh komise považuji za poměrně kvalitní, i když nejde do těch jakoby národních detailů a řeší zejména tu roli platform, který prostě jsou tím nositelem toho Airbnb či jiného booking.com ubytování v rámci krátkodobého ubytování.